jako poslední akce letošního roku, která se uskuteční, tak si toho važte a užijte. Další věci vám řekneme dále. Děkuji. Platí 15 km, máme trošku komplikaci, zemědělci nám tam začali sklízet pěkně pole, takže to bylo asi tak v rychlosti všechno. Já si to dal máme do trčky. A pojď zkus to! Bomba! Nevadí!
Já chci předem všem poděkovat za účast na letošním ročníku.